Čaute ľudia, natáčame Happy Wheels a jsem tu s bratrem Peteom. Čaute. A můžeme se pustit do hry, dáme si, to jsem nechcel, tak takto. Zkusíme tento level, má to najviac hviezdičok. Najviac hviezdičok. Ops. Jo, ne, nepadej. Čo je? Zajímavé. Je. Ještě dneska bude Vovko natáčané snad. To jsem Já se nedali s tímto pohrát. Dáme si play count a dáme si rating. Ops. Rating, tak. Natáčame, já jsem rád. Takže takto hore trochu. Takto. Do odkazu vám dám na toto nevěděl stránku, alebo tak vám dám potom do toho Extreme Flyking. No nevím. To je halus. Bum. Stair speedrun. Máte nový traps. Švětem. This way. Tak to budou asi ty schody blbé. Jo. Oj, pravo se. Dobrý jsem. Možná na to, že jsem se na konci rozsekal. Hulk smash. To co je? Počkej, jdeme takto. Pogo jump for left. Co to je? To ľahký hop. To dám aj bez poga, snad. Počkaj, tak si spravím takto. A takto. Já jdem na tu amnéziu, jo. To budou 2 let's playe v jednom hovoru. Přepíráme. To bude zajímavé. Ne. Já jsem se zabil, já jsem nebyl. Tak vidím to ještě, že tak 4-5 levelů si dáme a končíme. Možno. Abo ještě, možno nahráme. Ještě si nahráme něco. Jak to má nějakých 10 minut už. Já to možná kašle, jdem na Pogostika. Gaia. Potom on se volá Pogostik. No to je jedno. Nic. Já jdem na to. 3, 2, 1. Takže zdravím vás ľudia. Ja sa volám Peter, som tu s bratrancom, ktorý sa volá Nadar. A ja sa idem pustiť do amnézie, tak dúfam, že sa na to bude ľúbiť. To budú dobré 2 let's playe v jednom hen. Zajímavé, to bude asi další nejaký special. Hej, a nedali by sme Vovko speciál? To môžeme, ale tak... Za 10 odberateľov. To už je rekord. Alebo by sme požiadali hen niekoho, kto hrá vo Vovku vedri, ne? No, ja bych sa jako... Nevím, někoho například, že by... Ja sa tak ide opýtam. Ale jako myslím, kdo natáča, jak je například Minecraft a Gogo. Co? Fuck yeah. Čo mi nám nedali potom? A to je jedno. Jdeme na ball throw, jdeme házet balónky. Ej, to co je? Lava. Fuck yeah. Možno natočím zajtra, ne, zajtra mi šibe. Natočím v nedělu Slendermana. Slendyho? No. To bude zajímavé. A myslím na budoucí nedělu. Chlapci môj, toto mi je oné chlastanie, tento musel byť dobre zjetý. Vstávaj. No. Dá se to! No. Tebe dali Tinderbox. First place. Kotuláme se. Ty vole. To se nedá. Ještě můžeme spravit 3-2 levele. Doom plays today. On se zeptal hlavu, Co začínáš? Teprve. Jo. To čo je? Jaj.
Vyhodíme tam sínka. Salato, ty vole. Počkejte, Zase se mi nepievam. tak dáme si Segwaya. Červené, dobré. Hop, co se stane? No, už. Boom ho! Létající televize. Je, koště. Boom. Ne, tak. Slenderman. Tak ideme, letíme, toto je nový Nimbus 2000. A nechcel bych. Troll. To je jedno. Čo ideme tomu hajzlovi zeťať hlavu. Ještě dneska možná uploadnujem tento Happy Wheels. Tak ještě ty 2 levele a končím. Ježiš, ty vole, zas padel, to je debil. Je úplný kreten. Dobré, tak počkej. Jedu. Dobré. Gravity Shock. Ne, toto není také těžké, ale na konci je. Dobré. Co to je? Já tam tu nepriletil. Není Kinderboxák, není. Potom sa ospravedlňujem, keď bude trošku horší kvalita. Nemám na to také vhodné prostriedky. Na tí videá také lepší kvalitovo. To nemusíš mať prostriedky. Aspoň sa mi zdá, že neviem. Mohol zrovna povedať, že to nevíš. Čo? Spraviť hento. Ten zvuk, Jaj. to blbne. Než mi ide Ja všetko som v si pohode. myslel, že grafiku. Ne, grafika, myslím zvukovo, to strašne tak trošku horší čuje. Aj no, Budúci. nevadí. Kinderboxáky má. Shit. Dobre. Letím dál. Dole. Uj, Poď hore. Oh shit. nemám lanternu. Takže vidím to už u konca. Takže keď sa vám video páčilo, tak odbierajte a lajkujte. Čaute.